Ahoj! Čau! Ze slunného Chorvatska vám posílá pozdrav studio Česká bomba! Máme teď malou dovolenou, protože natáčení bylo unavující, ale nebojte, neflákáme se. Píšeme tady scénář k novému filmu. A ten bude. Příběh obyčejného školáka stříháme. A vy se máte na co těšit. Zatím navštivujte pravidelně naši stránku. A hezký prázdniny. To vám přeje. Studio Česká bomba!